Tak. Je tady pan Odvárka? Je. Je, tak to je dobrý. Teď jsem selek, jestli tady všichni jsou. Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Monika Bagárová. Bagárová a zcela čerstvá dcerka Rumia. Dobrý večer. Dobrý večer. Na mě nemá vůbec vlídnej pohled. Ona se stydí, ona není moc zvyklá. Ale nevypadá, že se stydí, vypadá, že je ze mě znepokojená. Má myslíte? Takové jako... Ona si zvykne, nebojte jo. Se. Jo, určitě. Je pravda, to já s ženama často mýval, že si museli chvíli zvyknout. Ale pak, když si zvyknou, tak bez toho nemůžou být vůbec. Jo. A ona je čerstvá, ona je z května nebo ze kdy? Květen, 27. května se narodila, má 27. května. Mm-hmm. No prosím vás, Moniko, vy samozřejmě v rámci teda kariéry to máte ideální období, protože si ji můžete plně věnovat, že jo? Já jsem to plánovala, i kdyby nebyla situace, jaká je, takže já bych asi se do práce úplně nehrnula a zůstala bych s ní, protože si užívám naplno a chci jí být furt na blízku. No ne, tak to chápu, ale tak znáte to někdy z herečky, zpěvačky, to tak koncepčně zvažujou. Je na jedená? Papala před hodinou a půl. Jo. Ne, já jenom, že tak žízla. A toto se mi právě vzala takový kousátko, aby když tak se zabavila, kdyby to nebavilo moc nás poslouchat. No a jenom ještě takový... Jenom ještě takový upřesnění. Tu máte teda s vaším partnerem, jo? Mm-hmm. Ano, to je vidět, ne? Že je to dcera. Já tak nepoznám. A vy mu říkáte Mach, nebo jak mu to říkáte? On má přezdívku Mach. Mach, že jo? Machu mu říkají tady, no. Protože Mahmud. Uh-huh. No, tak on tady u nás byl, on je takovej ten zápasník, že jo? Ano, ano. A vám se to líbí, tyhle ty chlapy? Asi jo, ne? Tak jo. Jo, tak když s ním žijete, tak jako se... Nebo jste si taky musela zvyknout? Asi to bylo, bylo to náročné ze začátku jo. To vidět. A samozřejmě furt to není příjemný vidět, když se pere. A pokaždé, když má nějaký zápas, tak je to pro mě stres, nervy a bojím se. No. Ani mě tak nejde o tu výhru, abych se přiznala, ale hlavně o to, aby se ten člověk vrátil zdravej domů. No. To je pro mě v tomhle má Ivanka teda fantastický klid. Jo. Já někdy přijdu domů v lepším stavu, než jsem odešel. No, vidíte. Tak no. Nám chodí tatínek domů s modrákama. Dobře, ale ono, že jo, takovejhle partner s ohledem na ten sport, on musí hodně jíst, že jo? Ani bych neřekla právě, že v rámci tohodle sportu musí často držet dietu, aby udělal váhu. No a to dělá těsně předtím. To dělá těsně předtím. No, ale no ne, oni... připravuje se na to dost dopředu, aby to tělo nějak líp fungovalo. No a oni furt cvičí a jedí a tak, ne? No. No jo, no. To je úplný opak mě. Já sice jím, hodně jím, ale necvičím. Takže my dva do fitka spolu určitě jít nemůžeme. To vůbec no, ne, a do, no a tak já... Jako... Ne, my dva, jako... My dva s Machem. Počkejte, teď... Jste se do toho zamotala. My dva bychom možná mohli. No, že bychom si pokecali ve fitku, jako. O těch, co cvičej. No určitě bychom se tady zacvičili. Ne, taky, mě to nikdy nechytlo, tohleto někde se namáhat, až se spotím, ale... Jako dneska je to hit, já spíš četbu, nebo tak, znáte to. Uh-huh. Tak jestli o čem povídat, no o čem jako si povídat furt o fitku a o tomhle, že jo, to je nuda, ne? Tak někdo v tom má velkou vášeň, někdo to dělá na profesionální úrovni a věnuje to se tomu naplno. Já ty lidi obdivuju, protože já je taky obdivuju. Nikdy neměla takový to, že tak a teď budu na sobě pracovat v rámci mé postavy, v rámci jako nějakého zdravého životního stylu. Já jsem vydržela maximálně měsíc a pak jsem zase jela fast foody a bomby. To já jsem taková, takže... No ale počkejte, vy máte tu výhodu, že dneska žena v podstatě vlastně už může mít ten servis těch náhradních dílů tak dobrý, že nemusíte si tu figuru
pěstovat cvičením, ale můžete si ji objednat na zakázku, jde jenom o peníze a aby vám to udělali dobře. A co si vyberete, že jo? Tak to můj případ moc není. No tak ale třeba na to dojde, není, no. No tak zatím není proč, jo? Ale pak se člověk třeba nechá natáhnout a takový tyhle ty... Víte co? Vrásky. No. Si no. Myslím, že patří k člověku a jsou krásný věku. To říkají mladý vždycky, no. Ne, opravdu, opravdu. Je to, je to krásná záležitost. A je to strašně krásný. Samozřejmě, že my ženský chceme být upravený, hezký. Jo, ale blbý, a... když si vás lidi pletou s taškou třeba potom. Ne. Že se chceme být hezký, líbit se a pečovat o sebe, ale nemusí to být vždycky tím, že žena chodí na nějaký velký úpravy a řeší. No, tak oni i jinak vypadají. Oni mají takovýhle pasy, ohromný prsa. Hmm. Že jo? A vám se to no, líbí? Líbí se vám to? No mě ne, ale mě ty mladý kluci vždycky říkají, co se ti nelíbí, tak má to udělaný dobře. Aha. A dokonce říkají, já jsem si ji tak vytunil. Já si myslím, že... A stojí to peníze? Ono to stojí dost peněz. Každý to má nějak jinak, no. No ne, tak já jenom, že vlastně vy, když na to přijde, tak si tu figuru můžete nechat udělat, než to machne. Tohle zatím u chlapů nedělá. Machne, no. Já bych si třeba nechal udělat ty buchty tady. Ale já si myslím, že vzhledem, jo? Mach no, je má. Takovou kapesní sadu jenom na plovárnu. A jo, mach je má, ale já si myslím, že vzhledem tomu, že on sportuje úplně od malička, od dětství, tak si myslím, že mu vydrží, i když jako se tomu nebude věnovat až tak úplně naplno. No vydrží, no tak. No, když se nebude přibírat, tak se bavíme, jak to vydrží, bude sem tam chodit běhat, si zaposiluje, tak si myslím, že vydrží. A běháte spolu? To jsou dvojice, co spolu běhají. Ne, určitě ne, já nechodím běhat. Ne, oni si pak vyprávějí o tom, jak běželi. Ne. Byli jsme takhle jednou, třeba, že on si byl zaběhat a já jsem s kočárkem jela tam zpátky, takže jo, jsem tam vydržela. Ale jako, že bychom spolu sportovali, to mi... To ne, no ale... Prosím tě... Rumíko. A ona se jmenuje Rumia, nebo jak? Ano, Rumia. Ona se jmenuje po své... Nevím, jestli je to dobrý Rumia. No, ona se jmenuje po své babičce, která žije v Uzbekistánu. Ne, že tam je ten Rum. Rum, no. Oni se mě ptali, fanoušci, jak by se jmenovalo děťátko, kdyby to byl chlapeček, tak jsem napsala, že Rum. No. Oni si mysleli, že to myslím vážně. No, já vím. Ne. Ale ne to Rumia, ono to vypadá, nebo je to první, co tak člověku to asociuje trošku, no. Asi jo. Ale až bude ale větší. Ale mě za to mám třeba spojený s jménem Mia. A já jsem vždycky chtěla Miu, ale potom, když jsem slyšela Rumia, tak jsem si řekla, je, tak to je krásný, to musíme mít, to je pro mě tak jako neobvyklý jméno a zároveň to, jméno, to co jsem chtěla, takže já jsem měla jasno, že to bude Ruminka. Začíná povídat už. Ano. Že jo? Ano. Co nám řekneš, co? Zatím nic. Tak ona zatím nic, a ona je hodná teda na to, že je takhle... Je, ona je zlatá, ona je moc hodná. Že takhle nemůže... A teď je právě čas, kdy ona začíná nejvíc řádit a chodí spát třeba v 11:30. Ona chodí spát takhle pozdě? Hmm. No. Takhle pozdě chodí spinkat, ale spí často přes den, takže ono... No to fajn, nevím, ale... holčičky, jestli je to dobrý. Hmm. Vyspala přes den a pozdě v noci byla vzhůru. Pomalu to začněte korigovat, jako... Víte? Ale tak nenápadně a pomalu. No, ano. Ale tak teď se vám asi povede, že vlastně během týhletý zvláštní situace holčička odroste z toho nejmenšího, tak pak už to bude zase snažší, budete s ní moct jít do divadla případně a tak, že jo? Já do divadla? No, nebo prostě kamkoliv, na koncert. Jo, to je lepší. Tak, no třeba budete zpívat muzikálu. To neplánujete? Mm-mm. Ne, proč Já si myslím, že asi bych v tom nebyla dobrá. Ne, ale to musíte zkusit, ne? Na to nejsem šikovná, ale umím si představit, že si Ruminku samozřejmě vezmu někam na stage, na koncert. Ano, protože ona umí taky zpívat. Ne, jestli tohle považujete za zpěv, tak já zpívám taky. A musím představit, že se mnou bude prostě takhle fungovat, ale ještě je čas, ještě je fakt malinká. Ale ten mu říkal, proč byste to neskusil, až vám to nabídnu, jak to zkuste, když vám to nepůjde, jak to nedělejte. Já to radši ani nechci zkoušet. A proč? Protože si myslím, že na to talent nemám. Že nejsem šikovná v tomhle směru. Prostě ne.
jsem solová zpěvačka, která si ráda zaspívá se svojí kapelou a ve svém projektu nějakým. Jo, ale tohle vás ani nepřitahuje. Ale samozřejmě já strašně moc obdivuji muzikálový zpěváky. Já myslím si, že to je fuška, makačka, vůbec se to všechno naučit a odehrát to všechno tak, jak se má. Ale já si myslím, že já bych nebyla dobrá na to. Ne. Mm-mm. No ale to si myslíte jenom, protože máte takový předsudek, nebo jste to zkusila, nebyla jste se sebou spokojená? Že mám takový předsudek. Jo. Asi trošku vycítím, kde by to mohlo klapnout a kde ne. Jo, a mladá už se trošku rozjíždí. Jo, já se divím, já jsem trošku... No, ale vy nám tady každopádně na závěr ještě s Davidem zaspíváte dneska, že jo? Ano. Ale až na konci. Až na konci. Tak se budeme těšit a teď se můžete věnovat Rumince. Monika Bagárová. Děkuji.